Të shëmbullimet e herat, jo? Kam të letim dva, vidim jenom dva. Edhe po... Požanjim kuham. A, jesem čelatio. Zaletio dolu. Pojď dolů, pojď dolů, pojď dolů. Ok, jdu za tebou, jdu za tebou. Máš zbraň? Na miničko, na miničko, na miničko. Pojď rozmrdej sračku. Dodělej ho. Nemůžu. Jsem u teba. Jdu na něj zadu, jo? Jo. Pojď. Sorry. Nevadí, hlavně, že je mrtvej. Můžu nějaký zbraně? Co tu M-ku bych? Ne, to jsem nechtěl. A ten medkit můžu? Jo, sorry. Dík. Do pumpy? Nemám, kámo, já nemám ani pumpu, tak co bys chtěl? DJ, dva body plus, jdem to vyzabět tam dolů, jo? No já taky, já potřebuji nějaký to. Jo, taktikálka, nice. Chceš sem Gčko? Hej, mám rift. Nice, ale nepoužijej ho, ne? Na. Hej, chceš zelenou pampu? Pokud to značíš, tak jo. Ok, už jdu. Mám taky rift, kámo. Nice. Dva rifty. Tohle bude dobrá hra, Michale. Slyšíme se, ne? Jo. Dva rifty. Big shield, chceš? Yep. Označíš? Kam, nechal tu pampu, ty voláš. Nahoře. Ok, jdem to vyzabít tam dole, ne? Pokud tam někdo bude. Mám 18 nábojů do SMGčka, ty vole. Chceš, já mám 200. No jasně, že chci, vole. Divuj, more. A pojď dole, aspoň to prolutit. Kdyby tam nikdo nebyl. Doufám, že tady někdo bude, ty vole, aspoň dva. By se šikli, víš co. Happy birthday to you. Dneska mám narosti, víš co? Ne, kecám, má je můj bratranec. Skár fialovej, nice. Kámo, já mám takový štěstí na loot prostě. Občas. Já ne. Vemeš, kde jdeme ty? Já mám právě klingry. A pak, že nemáš vol štěstí, to mi... A zlatej ten, Vůbec nemáš štěstí, že jo, ty mrtko. Hadi, co mám, vole, zase mám klingry. Stakneš minička, mám medkit. Dva rifty, Scar, Pumpa, Klingry, Medkit, easy, myslím. Jo, zlatý Scar, modrou pampu, šedý SMG, to je 3 a 6. Tam bylo zelený, chceš zelený SMGčko? Jo. Ok, čekej. Mám celkem aj hodně materiálu, kámo. Jdem to vyhrát prostě, musíme. Teď schválně, kde bylo to zelený SMGčko. Vlastně to jsem zapomněl.
To je asi nebude, jsem zapomněl GSR na to. Tak já si vezmu zelenou pistolku. Fakt jo, pistolku. No. Tak to je ona. Jdem do zóny? Musíme to vyhrát, jo, Michale? Možná. Ale žádný možná, vole. Kamo, 500, matras, 110 a 500. Já mám 500, 112 a 378. A mám víc. Mhm. I know. Já mám 1110. Ne. A mám lepší. Jo, jasný, mi to jasný, držku. A mám lepší pickaxe. Wow. A já mám červenou, a to je nejlegendárnější. Mhm. Jasný. Jo. I proč červená není lepší jak modrá? Bacha, bacha. Jo, slyším. Zda. Počkej. Házím mu dárek. Bacha, jde zadu. A jde zadu někdo. Kámo, jde zadu. Ne, to dělej tu mrtku. A ještě jeden vzadu, jo? Jo, máš tu blazery. Jdu. Počkej, já tě rozhodčím. Tak seš debil. To je byl hráč, který stál na místě, vol, co jsi dělal? Já jsem ho neviděl. Co? Máš tu minička. Nemám, mám půl. Mám heavy sniperku, nice. Kam tady byl hráč, který stál na místě, vole? A tak já za to nemůžu, když byl pode mnou, vole. Ale ne, on byl právě, že u toho hráče, jak to zabil, ne. Málem dostal. Cílej mu do té zdi, já ho dodělám. Já ho knoknu. Já mám glider, jo, by the way. Pojď. Dostal, kámo, dostal, nemáš shieldy. Jdu za tebou. Dáš ho? Jo. Tak já zdám medkit, jo? Nice. Dávám medkit, má nějaký healy, který bych mohl staknout. Škoda. A má glidery? Kde byl jeho loot? Jo, má tu minička jedno. Já ho vemu. A je to za ty, je to za jo, nice. Kurva, já jsem si dropnul náboj. Jo, jdu, taky čekej. Máme místo, máme to, bodej. Je easy. Kolik máš kill? Dva, ne? Nebo tři? Čtyři. Aha, tak to jo. Pět bodů plus, nice. My... Hey, launchpad, easy. Použijem ho? Jo. A šel bych pro ten drop, nevadí, já bych šel možná pro ten drop. Ok, tak jsem na to, jdem do zóny. Hej, tam byl týpek. Kde? Jo? Tam jsou dva. Jdem na ten, počnu tady ten high ground, no. No však jo. Pak se rifneme do zóny, easy. Kde jsou? A jo, vidím je. Máme dva. Počkej, jdu za tebou. Bacha, bacha, bacha. OK. Ale mají healy, ne? Nevím, je tam za ten strom. Jo, já vím. Jdem na ně? Jo. Trošku se bojím. Bacha. Proč? No, nevím, no. Chceš se riftnout? Já bych to je.
Pač, pač za to oni. Oni použili klingry, chápeš, by nám to podkopali. Já mám glidery. Nevadí, já ne. A stejně zóna, oni chcípnou na zónu, že jo. Nebo poletí za náma, což je taky možnost. Poleť, poleť, počkáme na ně v zóně. Kam máš nějaký dřevo, já mám jenom to, 154 stone a 500 železa. Já mám taky. Ty jo, tak pojď si natěžit někde. Myslíš, že poletí za náma? Jo, kámo, letí typek. Jo? Vidíš ho tady nalevo? Ne, neslyším. Jo, vidím ho, vidím ho. Tak kde by tam? Chceš, no? Jo, jdem. No, pojdem. Mám jenom 500 železa, musíme to nějak zkusit, no. A on není v zóně, musíme počkat, není nějak v zóně. Zase červený internet. Jo, bacha, letí. Já mám taky červenou, bacha, jsou dva. U mě. Ani jednou nedostal, protože jsem krivý čurák. Pojď za mnou. Dostal. Minus shieldy, mám mega minus shieldy. Tak. Krok. Potřebuješ pomoct? Pojď do zóny. Kamo, to byl jiný. Jo, pojď do zóny. U mě, další. Ne! Mám to riftnout? Jo, riftni se, dělej. Počkej. Dělej. Ne, v pohodě, já jsem v pohodě, chill. Počkej mě a riftnu nás. Jdeš? Jdu k tobě. Po nich, pojď. Takže jdem na ně, jo? Ten no skin má minus, hodně. Jdem na ně? Ok. Týpek je sám a sám taky. Nesmí nás zabít, jo? Sorry, tohle byl mega výžer, kámo. Ale bal jsem se, abys nechcípnul. Bacha, ještě jeden! Jo, u mě. Easy clap. Kámo, já jsem rozehraný jak svině. No, to vidět. Dršobu. Máš tu medkit, pojď. Healuj. Chci nějaké dřevo? Já ti dám, pojď nahoru. Pojď rychle dát si ten medkit. Ty ne. Ok. Jdeme do zóny. A mám campfire pro tebe. Kolik máš kilů? 4, 3? 5. Nice, 9 kilů, easy. Kámo, to bylo bum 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 bum. Chceš si dát ten campfire teda? Ne. Proč ne? Prdu. Okay. Chceš nějaký náboj? Mám spoustu nábojů, kámo. Ne. A materiály taky hodně, jestli chceš. Můžu ti givnout dřevo. Chceš? Kolik máš? 480. Já mám 500, tak okay. Dej mi. Tak tady 200. Máš. 240. Ty máš kolik? 240 taky. Cihelu mám 114, ale jsem v pohodě. Pojď dát campfire rychle, pojď. Zapínám. Jo, jo. Máš nějaký launchpad? Ne. Já mám rift, takže... Tak no. Mám campfire a trapky. Kámo, máme high ground, pojď. Jo, tady není. Potřeboval by to pro té big shield, já to zkusím najít. Je to tady nevylutěný, kámo. Miníčka, jestli chceš. Já mám 6 už. Jo. Já vezmu. Bacha? To jsi přijelou ty? Já nemám. Ok. Držme se u sebe, jo? Držme se u sebe, hlavně. Kdyby nás nehitovali, tak si dáme rift, jo? Kámo, ale nesmí je chcípnout, já to chci dát na YouTube, jo? Nesmí je chcípnout. Tak mám minus. Ok, jdu. Čekej, jo? Jdeš na ně? Pojď! Pojď ještě! Čekej, už jdu. Pojď! Je sám? Ne, ne. Jo, myslím, že jo.
Půjdu mu ze shora, jo? Jdu mu ze shora. Nice. Můžu tu pumpu? Děkuju. GG my boy, kolik máš kilu? Kolik máme kilu? 10 máme, ne? Kolik máš? 6? No, 6. Ok, 10 máme. Dáme 12 kilovku. Jdeme na náš high ground, ne? Jo. Tam jsou. Zkusím mu dát snipe. Co? Ok, tam jsou. Jo. Chceš se rychnout na ně? Doufám, no. A po ní taky šutí někdo. Byl stáj za železa. Stav taky za železa. Jdem na ně? Jo. Ok. Kam se zase zusek? Jsem u nich. U mě, tady jsou. Jsou tady dvě dua, kámo. Jsou u tebe? Sorry. No, jasný. Sorry prostě, ale já jsem ti nechtěl, já jsem nechtěl, abys chcí. Nice. Kamu, pojď. Try hard. Mám strašně moc materiálu tady máme, kámo, ale strašně moc, já tady označuju. A já to tady označím, aby jsme měli pak to, chápeš, materiály, kdyby nám došly. Pojď, to dáme. 240 pointů, nice, pojď. Stav ze železa, jo? Nebo ze stonu. 5 hráčů, jo? Hej, nebyl tam lepší star. Byl, myslím, že jo. Pojď za mnou, tady to je. Ne, nebyl. Nebyl. Ale ještě pomenej. Nebyl to lepší star. Máme furt rift, kámo, drž se u mě, jo? Drž se u mě. Jdem do zóny? Michale. Já budu tebe. Kámo, lad spíčenej. Jsem u tebe, kryj si záda. Jo, jsou tady bacha. Jdem na ně? Nice, nahitoval jsem ticho. Rift, beru, jde. Jo. Kámo, drž to u mě, jo? Třetí, pojď. Co pod náma přesně, to je přesně, pojď cílej do tcho. Přenabiju. Počkej, nepospíchej. Jsem u teba. Kolik jich je? Nevím. Dostal, oh, nice. Ty se ti ho vyžral. Ne, chill kámo, chill. Dodělej ho. No. Dodělej ho. Je tam ještě jeden? Byl knok. Nice. Easy. Máme kámo 2v2, pojď. Kolik máš kilu? 15 kilu máme, ty máš 10 kilu. Jo. Nice. Jak to vidíš? Já to nevím, protože on nám to vždycky ukáže, že 15 kilu elimination a takových, když dáme nějaký kily, chápeš? Launchpad máme. Počkej. A rifty. Není tam nikdo. Chceš se riftnout? Máme 2 rifty ještě. Jo, pojď. To bylo bez tak nějaký kežáci, ne? Víš co? Jo, vidím je. Tam, stají ze železa. Jdu na ně. Pojď high ground tady, pojď sem high ground. Jo. Máme ještě jeden rift kam, to musíme. Jo, jsou dva. Počkej, přenabiju, nechoď na ně, přenabiju. Kámo, nesmí je chcípnout. Jeleno, pojď, to dáš. Machaj tam tripa, jo? Machaj tam tripa. Jo. Je tam všechno před mnouma nohama, pojď, to dáš. Počkej, okej, ticho. Já se riftnu, jdu na něj. Kámo, já to nedám. Dáš,
Ne, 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 ne. Pojď, kuku, pojď. Drž. Míčka, rychle. Jo, jo. Je nahitovaný, že jo? Jo, mega. Pojď, kuku. Počkej, ticho. Yes! 16 kilů! 5 HP! 5 HP! Kámo, já jsem se bal jak svině.